Ahoj, u pondělního vysílání ve světě tanku. Je dnes pondělí 4.12.2017. No a nás čeká nějaká mise, takže se podíváme do adventního kalendáře. No a co tam bude? Načítání obsahu. M, A, 3, E, 8, Fury. Takže nová mise. Podíváme se do výzkumu, jestli je to běžný tank. Měl by to být americký. Takže není. Takže normálně se koupit tenhle ten tank nedá. No a teď se podíváme do misí, které vlastně tady jsou. Poškození způsobené vaší asistencí. Takže já mám někoho odhalit a někdo jiný ho nastřílí. Tak to je fajn. Takže jdeme jezdit. Klasicky začínáme s KV1S, protože tu expíme, tu chceme poposunout nejrychleji dopředu. Jsme těžký tanky, takže tady přes tohoto pole to není ono jezdit. Takže si jedeme dolů. Jsou tam dvě artiny, takže bychom byli pro ně snadný cíl. Ale mezi těma baráčkami dole bychom se měli schovat před těma artinami. Pokud nepopojedou, taky ve směru kolejiště. Tady jede OI experiment, jsme proti šeskám. My máme KV a jedna Artina, doufejme, že ho se smaží. Artináři. Tak to bylo absolutně dobré. Kdyby tam byl nějaký jiný tank, tak ne stíhač, ale tank nějaký, tak s tím bych si poradil mnohem lépe. Tady je absolutní prohra. Takže zkusíme to s kávečkem. Jedničkou klasikou. Jak si budeme vést? Včerejší stream byl opravdu hodně dlouhý, ale takhle
3 hodiny streamovat určitě nebudu. To je moc dlouhá doba. Maximálně tak o víkendu. Tu stranu nikdo nejede, takže a to není zas tak úplně dobře. Jsou až tak obsahem, takže to nemůžu vidět. Stíhač je taky za kopsem, takže tam je to. Tady vypadá, že většinu tanku asi bude na druhé straně. A to je dvojka. Taky nic moc. Rozptyl. Já chtěl jsem se podívat, jak vlastně to půjde až dolů na 12. Takže nějakých 5 sekund, no, dosáhneme. Tohle to je trošku rychlejší, myslím, že jo. Taky 12. Klidné pobřeží. Taky z jaké strany jedeme? Z téhle tam.
jsme proti šestkám. Tak to by se ještě tak dalo. Oni mají KV 85. Taky toho na šrum, abych se bál. Na Shroom zůstal na bázi, takže tam bude pravděpodobně spotovat. Tady jsme proti němu relativně ještě bezpečí. Je 67, tady si zakempíme tedy.
kávečko to vezme asi středem trochu, kdybych chtěla jet dozadu, tak zkusím to trošku krejt. Ale myslím, že tam bude čekat. Tady někde byl schovaný, bude tam určitě čekat na výstřel. MX-13F3, no, docela rychlý stroj. No, dojel až k našim artinám. Ty si ho pěkně podali. Tady máme něco novýho. Dokončení vaší 500. bitvy. Takže já s vámi už tady hraju 500. bitvu. To je úžasný. Takže to zlepšuje ve všech parametrech. Dáme. A ještě dáme kávečko. Když bude v garáži, budeme ho snažit točit. Takže Artida, sedmičky, KV trojka, nevím, no. S tou se člověk nesetkává nějak. Často. A jako pětka, asi toho moc nezbudu. HTNO 6 ještě je tam před námi a oni mají KV 3, to je 150 a KV 1 fakt. Tak jděte dolů, já pojedu do smážu. Jel jsem do kopce, místo abych... Ta orientace taky není moc slavná. Dáme si německýho těžkýho.
Tady jo, tady už jen jedeme na to VKčko, jasně. Jsme těžký proti pětkám, kávečko neprostřelíme a s B1čkou, nebo čerče neprostřelíme a s B1čkou budeme mít trošku problémy. A ten čtvrtý, to je těžký, jo, kávečko. No a taky je úplně pomalej tenhle ten. Všichni mě předjíždějí, všichni už jsou dávno pryč. No já se teprve tady lopotím. Už je vidět? Už není vidět. No, v rušku se tam krčí. Kávečko 60. No. Pěkná elita. Budu vidět tam, když budu o mou rušku, ne, nebudu, nebudu, to je. Kluku ještě byl v tom rohu, tedy. Jo, oni se dali na cestu, oba dva. A ještě mě někdo posouvá, takže někdo tam jede. Podíváme se na mise, jak nám to jde. Takže tady máme 1600 a tady 205. No.
Na to spotování určitě bude vhodnější, když budeme točit nějaký střední tanky a lechy. Jsou rychlí, dostanou se někam, budou mezi prvníma, takže kdo první přijede, ten spotuje. Binokuláry vozím tady na tomhletom a opravu. Takže binokuláry vozím, jelikož když se zastavím a chvilku budu stát, tak po 3 sekundách se mi vždycky zvětší dosah, který vidím. A oprava mi zkrátí čas na opravu všelijakých vymožeností. Není to tak rychlý jako opravářská sada, která mi to udělá hned, ale je to výrazné zkrácení času. IS je o něco rychlejší. Pak je IS3, T10, která se bude měnit nějakým časovým horizontu. A legendární IS7 pro hráče, jelikož je na 10. a hrajou se s ním velké hry. Jen tam přijedu a už mi do mě to solej. Zkusím to objet, jestli to bude lepší. Protože takhle ze zadu ještě jedna rána a bude po mně. Nevidím. M4 si mě objela. Tady to pro nás nevypadá dobře.
Takže půjdeme dál. No a s tímhle tím už něco naspotíme. Takže horský průsmyk. Většina tanků jede na druhou stranu. No, tady za jízdy se s tím střílet nějak nedá. To je jedna rána vedle. Za druhou. Takže je to Plzeň,
ta naše Plzeň. Je to z mála map, kde se pohybuje jakoby mezi baráky fabriky. Většinou to jsou města, ale tohle je fabrika. OK, tak já jedu po tom typovi, vypadá, že tam bude osamocený. Au, on o mě věděl. Všiml jsem si ho. Zapomněl jsem, že tam stojí. Pozorovat mapu a ještě u toho hrát je dost obtížný. A v Plzni jsme to vyhráli. Máme první milion na kontě. To tady vypadá báječně. Kolikže ten tank stojí? KV85. 900 tisíc. No ale ještě budeme hodně dlouho expit, než k tomu dojedeme.
docela dobrý rozvržení. Proti KV a OI Experiment a DV2 a my máme na naší straně dvakrát DV2. Nevím, jestli je to vyvážený. DV2 je taková nedodělaný. Těžký tank. Bez děla, bez ničeho. To je za kopcem. Oni jedou vrchní uličkou, tak já pojedu taky. Ale zase jsem tu sám. No, tak já takhle sám tam nejedu. Ale musím. Jako nastřílel jsem si dost, dokonce jsem odingal tisícovku.
A ještě jsem si naspotoval 40. I když ve hře už nejsem, ale... My to ještě vyhrajeme. Je čte Hetzer AMX na ně. Je tam sám. Ostatní jsou v ce... Jo, vezmeme si lehkýho tanka. S tím to spotování by mělo jít mnohem snadněji. Když máme spotovat a někdo je z našich spojenců zabije. Spojenců myslí tím jako naši hráči, kteří hrajou na naší straně. Pojedu nahoru, doleva. Na H nebo G1. Je to Westfield. Jsme úplně dole proti sedmičkám. Takže toho moc neprobijeme. A pořád nemáme motor, takže spoustu tanků nás ještě tak trošku předežíme v pohodě. Někde tam je. Vím, že tam je, protože jsem ho viděl a teďka jestli ho naspotujou, jo. Naspotujou, ale on se schovává. A tady máme dokonce spojenec. Takže jsme...
Teď se dostal mnohem víc. A dostal 4 a ještě to přežil. Dobrý. Pětset no, to odhalování nám moc nejde. No, nevadí. Ale tu 20, tu KV85 musíme jet. Ahoj, Linka 69. Já vím, já jako na natáčení ne vždycky mám čas. Takže to natáčím, když se to dá, prostě. Buď natáčím v 11 hodin tenhle ten týden a příští týden budou zase asi v 18. Takhle si objedu. Pomůžu tomu Štugovi trochu. Doufejme, že ze spoda nikdo mě nestrasový. Ale oni už jedou taky dobře, takže... Pořád mě solí. Se nesklopím dělo. Takže 69 se přesunula. Někde tam bude i Matilda, jasně. Matilda už je po. Tak tam ani jezdit nemusím. Ale ta je 69, která mi je nasolila.
Bohužel, vyřídil si s ní někdo jiný účty už. Takže ještě vidím dvě, tři hry a... A budeme končit pro dnešek. Takže máme tu Rečíre. A tam jedeš? A Emuts, tak to podpořím. Přes ten kopeček, jasně. Přemýšlím o francouzských těžkých mašinách. Myslíte si, že by to bylo vhodné? Měla by tam být rozšířená větev již brzy, myslím 12. která nemá mít zásobník, ale za to zase pancíř. Nevýhoda. Neumějí sklopit ty dělo, prostě tyhle ty. Zajímalo by mě, kolik sklopí ta francouzská. To byl tahle ten. A sklopí dělo. Sklopení minus 10, tak to je slušný docela, ale neumí ho zas dát tolik nahoru. Ale určitě je to slušnější. A šestková. Ta sklopí minus 10 a minus plus 20. Tak to je mnohem lepší, no. Takže ještě jednou si dáme toho středňáka a potom bychom si dali ještě jednu s tím kávečkem a to by byl pro dnešek konec. Už hodinku streamujeme, takže velký park. Pojedu k tomu mostu, to bude lepší. Přes ten přejezd tam
ze zhora zakempí nějaký stíhač, i když mají jednoho, tak tam zakempí light a budem je lightit. Pokud mě někdo nasvítí, a určitě mě někdo tam nasvítí. Takový malý linký dělečka to proti třeba tady AMX 12 tunce. Nevěděl jsem, jestli se mám pohnout dozadu, tam by mě zase snajpili a vletěl jsem do toho moc rychle. Takže poslední hra s kávečkem, zakončíme tuto hru. Jsme pětkový proti sedmičkám, Tigr. Jsou tu tři artinky. Dicker Max, prémiový německý stíhač. Oba dva mají kamufláže, který se dají koupit na měsíc buď za stříbrňáky, anebo navždy za goldy, ale nejsou nějak drahý. Spíš bych viděl účelnost kamufláži, který bych dával spíš na lighta nebo něco, co se snažím maskovat. Jako velkou krabici asi těžko zamaskujete. Trošku vám to přidá k tomu maskování, ale určitě to nebude ta sláva. Doufám, že nechceš jezdit Dicker Maxi nahoru. Tam tě rozstřílej a... Ne, dobrý.
Neříkejte, že tam nejsou. Už jeli do čáry, ale pořád nejsou vidět. Au, ty máš tři pruhy. Na konci děla vždycky jsou buď hvězdičky nebo pruhy. Jako Dicker Max je výhoda, že umí perfektně sklopit děl. Je tam ještě Hellcat. Je, kávečko. Panther. Ale 703 jsme naspotili. Tak to je skvělý. Ten kousíček si dohraju příště. Ještě si dám dvě, tři hry za chviličku, ale už to nebudu streamovat. Protože hodina je dost a já se snažím streamovat tak hodinku denně. Takže děkuju za sledování a zítra zase kolem 11. se tu uvidíme. Čau.